Dobrý den, lidi. Má. Já jsem tady. La la la. OK, takže čusbus pomenanč lidi, já jsem Mladíček a já vás vítám u mého nového videa. Dnes to bude taková pozvánka na ten server. IP budete mít v popisku videa. A teda, chtěl bych vás pozvat teda na tento server. Na tento server je to vlastně kreativ, jestli vám to nevadí. A teda... doufám, že jste si toto video užili. A teda... zatím... Čus, pomerančové.